Co tam? Co aplauduj. Tweet je zákeřný. Jak mu to dává tomu tweety, vole. Počkej. Co to tam má, kámo, to je jaká placka, vole. Co to meleš, vole? Ty tam máš Snapchat a tě viděl, ty tam fotíš na tý holky. Jo. Vole, ty smrdě. Tomu se říká mobil, vole, v té době, ty byle. Vidíš, mám tady 2 myši, vole, jedna je na Facebook, druhá je na hraní. Ale fakt. Toto je na CS a toto je na Facebooku. Hej, kámo, ta SG je na Facebook, to si se mi děláš prd. Ale ta hnusnější je game, Co? ta hnusnější je na hraní. Že to je gaming mouse, vole. Ty co tam dělá, prdel? Už krávy. Kapsy koule, vole. Feel this way forever. I'm Byron the Jackson.